Dobrý den, dámy a pánové, přeji vám hezké odpoledne. A přicházím se svojí 10-minutovkou na téma rizik, která se mohou spojovat s osobami žadatelů o prostředky z evropských strukturálních a investičních fondů. Zároveň bych chtěl vlastně vyjádřit obdiv nad tím, jak funguje systém ITMS, který jsem teď měl možnost vidět jen tak v letu. U nás obdobný systém se jmenuje MS214+, a některé funkcionality tam ještě nejsou dovedeny natolik do dokonalosti, aby bylo možno v některých operačních programech vyhlašovat výzvy. A chtěl bych taky kvitovat tu úžasnou věc, kterou jsem slyšel dopoledne, o integraci nebo o snaze integrovat aktivity státní správy v rámci jednotlivých ministerstv, v rámci jednotlivých složek státní správy, protože to je zrovna věc, která by mohla dost přispět k eliminaci těch rizik, o kterých teď chci chvilku mluvit, například tím, že ty řídící orgány evropských strukturálních a investičních fondů budou moci sdílet mezi sebou informace o příjemcích, například z minulého období o těch problematických, a budou moci ta rizika lépe vyhodnocovat. Celý ten proces plánování operačních programů a jednotlivých aktivit, strategií a priorit, prioritních os, nakonec končí ve stádiu, kdy se vyhlašují ty výzvy a kdy se na jedné straně setká pracovník řídícího orgánu nebo zprostředkujícího subjektu s tím žadatelem a ptá se, komu to vlastně má dát ty peníze. Jestli je to firma, která je skutečně dostatečně finančně způsobila k tomu, aby realizovala ty projekty, jestli s historií té firmy nejsou spojeny osoby, které ve své podnikatelské historii zanechaly takovou stopu, že by se s nimi třeba banka, která taky poskytuje finanční podporu, vůbec nebavila, nebo že jestli například v současné době ty firmy nejsou zatíženy takovými varovnými informacemi, například neplatí daně, nebo dluží na sociálním zdravotním pojištění, nebo jsou integrovány do takových neprůhledných majetkových a personálních struktur, že je předpoklad, že by ten projekt se nemusel realizovat, anebo že ty peníze poskytnuté by se potom někde ztratily v dálce, nebo kdo ví kde. Takže pokud se ptáme, s kým máme tu čest, jako s tím žadatelem, tak je potřeba vzít na vědomí, že za tím žadatelem stojí nějaká ekonomicky spjatá skupina, tím tedy myslím skupinu, která je propojená majetkově a také personálně prostřednictvím statutárních orgánů, kde ty linky potom vedou na další společnosti, které třeba už jsou zatíženy bankrotem nebo návrhem na konkurs, a celé se to nedá úplně objektivně vyhodnotit, dá se zjistit pouze určitá pravděpodobnost, která tu firmu kvalifikuje jako možná špatného příjemce, a u těch vlastně vlastnických struktur je možno ještě posuzovat ty varovné informace. Ono to asi na tom slajdu nebude příliš čitelné, ale z veřejných zdrojů je možno zjistit skutečně, zda ten žadatel není zatížen návrhem na konkurs, zda v minulosti neprošel už insolvenčním řízením, jestli není dlužníkem zdravotního sociálního pojištění, jestli například statutární orgán nebo několik statutárních osob toho žadatele nebydlí na městském úřadě, což je také celkem jako podezřelá okolnost, a tak dále. A z toho se dá potom vyhodnotit určitá způsobilost, která v metodických předpisech České republiky je definována jako riziko podvodu a korupce. Není to asi úplně, je to asi zbytečně moc silný termín, ale takhle to tam definováno je.
pro práci s takhle složitými strukturami propojených skupin samozřejmě na straně toho řídícího orgánu nesedí úplně kvalifikovaný analytik nebo člověk, který by to vůbec chtěl jako nějak rozpojovat. Proto existuje určitá metodika, která oceňuje celou ekonomicky spjatou skupinu z hlediska těch majetkových personálních propojení a také těch varovných informací. Ta metodika byla dokonce certifikovaná policií České republiky jako vyhovující a používá ji také odbor pro vyšetřování finanční kriminality a kromě toho také výběrčí daní, generální finanční ředitelství, finanční analytický útvar ministerstva financí a celní správa. Kromě toho je samozřejmě možno tam vidět, že ten žadatel už přijal v minulosti nějaké dotace nebo že vyhlásil některé veřejné zakázky nebo byl příjemcem nebo vítězem některých veřejných zakázek, že má určité vztahy se svými dodavateli a tak dále. Tohle ta metodika jakoby destiluje tyhle ty informace z toho velmi rychle a výsledkem je nějaké hodnocení celé té ekonomicky spjaté skupiny. Druhé to riziko je riziko finanční. Tam se ptáme, zda ten žadatel je natolik silný, aby v příštích těch několika 3 až 5 letech vůbec ustál finančně realizaci toho projektu. Tam to hodnotíme ratingem, zvláště v podmínkách Slovenské republiky je tohle docela dobrá věc, protože na Slovensku existuje registr účetních závěrek, ve kterém všechny podnikatelské subjekty zveřejňují své účetní závěrky. A ten rating je statistický model, který z těch účetních závěrek vychází. Je to model, který konzultujeme s Českou národní bankou a který tedy používají i některé banky v České republice. V minulém období, abych řekl také nějaké reference, že se ho skutečně používá v praxi, používalo to ratingové hodnocení Ministerstvo průmyslu a obchodu prostřednictvím svého zprostředkujícího subjektu CzechInvestu a na konci vznikla taková studie statistická, že skutečně to hodnotí se ratingovým stupněm, tak jako v případě ratingových agentur, akorát je to výpočet a zjistilo se, že skutečně ten ratingový stupeň má vysokou korelaci s tím, jak byl ten projekt potom dokončen, jestli byl nebo nebyl dokončen a s jakými problémy. Kromě toho, těch dvou rizik jsou tady ještě základní předpoklady, které v případě některých režimů výzev ověřovat. Ověřujeme, zda žadatel splňuje definici malého a středního podniku. To je nějaký požadavek na aktiva, počet zaměstnanců a obrat. Ale nejenom o toho žadatele, ale i o těch subjektů, který tvoří tu ekonomicky propojenou skupinu, majetkově propojenou. Pak je tady podmínka jeden podnik, pro režim de minimis, kde se sčítají podpory v režimu de minimis za poslední 3 roky opět u všech subjektů v té ekonomicky propojené skupině, aby to nepřesáhlo limit 200 000 euro. Já to říkám, je to trochu složitější, ale snažím se to jako zkrátit. Čili opět to vede do té ekonomicky spjaté skupiny. No a pak je ještě definice podniků v obtížích, což se úplně přímo asi evropských strukturálních investičních fondů netýká, ale uvádím to tady zase jenom proto, že se tam pracuje s tou ekonomicky spjatou skupinou a že je tady nějaká metodika, která tohle všechno umí velmi rychle vyhodnotit. Jak to všechno zúročit, je potom otázka, protože, jak jsem říkal, na straně toho řídícího orgánu nebo zprostředkujícího subjektu nesedí natolik analyticky vybavený zaměstnanec a ani nemá tolik času, aby prostě vzal pravítko a něco tam rýsoval. Takže je možné a realizuje se v praxi vytvoření rizikového profilu, my tomu říkáme rizikový profil nebo hodnotící zpráva. Vypadá to v praxi tak, že žadatel samozřejmě má nějakou identifikaci, nějaké IČO a kompilací těch údajů vznikne dashboard nebo hodnotící zpráva nebo formulář, který ten pracovník už potom jenom zkoukne a na základě metodiky té výzvy rozhodne, jestli vlastně tu žádost má pustit dál k dalšímu posuzování.
To, co je důležité potom následně, pokud už ten žadatel tu podporu dostane a realizuje projekt, tak ty údaje u něj se samozřejmě v čase mění, takže je možno nastavit i monitoring těch příjemců. To znamená, že například v denní frekvenci mohou e-mailem chodit zprávy o významných změnách, které se týkají buď majetkové situace, nebo ano, majetkových vazeb, personálních vazeb, nebo zhoršení či zlepšení finanční situace toho žadatele, případně to, že přibyla nějaká další varovná informace. Ty varovné informace jsou tady uvedeny, já zase je nebudu všechny číst, ale ta prezentace je vystavena na stránkách konference ITAPA, takže jak jste viděli, já jsem přeskakoval, abych dodržel ten časový limit. Nicméně možno se tam potom na to prosím. Poprosím o závěrečné slova. A to už byla závěrečná slova. A děkuju vám za pozornost a když budou nějaké dotazy, tak rád odpovím. Ďakujem veľmi pekne za